Čau lidi, zdraví vás Pepper, tady z Hellvel. Dobré. Tak jo, tak jdem na to. IP server vám nedáme, to si dočte pod klobouk. Tak jo, jdem na to. Vůbec se ten server neznáme, epický spawny. Tady cesta nevede, ne. Tak tudy. Tudy cesta vede. Hej, dík za věci. Hej, počívám o to, vlastně to dá fakt otevřít. Ale nic tam není. Tam něco dám. Jo, a máš něco? To budou zase láčky. No nic, tak jdem, pojď. Prostě priváte normálně, že jo? No jasně. Jo, nerašuj, nebo přijdeš o jídlo. Ježíš, řekněme, až uběhne asi tak 10 minut, plus minus. Hej, hej, co je? Lágy. To úplně jak střelilo do zádu. Mě taky. Nebojte se, tento server je přesně bez lagů. Hej, čo, to slepici, to je slepice, nebo nějaký golem? Ty vole, to je golem, jaká slepice. Už má v ruce krumpáč, já myslím tady tu slepici, ty idiota. Já nemůžu. Já taky ne. To je pinda. To je pindaska. Tak jdem, pojď. Já ten do baru. A co tam je to? Počkej, ne, kam jsi šel? Jo, co tam je to? Tady. Protože tady, jo, to není písek. Co je? Oh, fuck. Umset. Normálně. Lomeno list. Lomeno msg. Jo. Lomeno home inventory. Tak jo, Frantíku, a máme to nějaký warp? Já nevím, sedu na warp, jdeme bez survival jako hrom. Tak jo, ale jako kudy se tam, jako kam jsi šel, ty idiota? Já jsem šel nahoru po cestě, no cesta nevede. Koukám to z ještě taky dolů. Ty paštíku. Hellvel. Keci. Počkej, no nezajímá mě to. Běž, Marku, běž, závod. Úplně tady rašujeme nahoru. Jo, když tak naše speciální jídlo je maso. Jo? Když začnete jíst maso, budete silný jako Pepek námořník. No, anebo tlustý jako, jako prase. Zatem, tyhle tady to je úplně Eiffelovka. Kurva, jako ještě půl chvilku. Hej, to je určitě to z Číny, víte to? To je jsou čínský stavby. Blíže k dobrodružství. Běžím. Běž, kde jsi? Kde jsi? Lomeno Topo a Kunda, nebo jak se jmenuješ? Aha, tak nic. Hej, vyšel jsi ven z té budovy zase? Já už jsem na dobrodružství. O tak kudy? Pojď taky ne, ty kdyby si čet cedulky pana Franty. Já nečtu. Počkej, přijď se do té čínské budovy. Ne. Já ti fakt nevidím. Tak pojďte po A ty špeku. Ne, to pohá nejde. Fakt? Ale blíže k dobrodružství. No, tak blíže k dobrodružství. Tady. No jo, čau. Pane víkend. Tak běžíme. Hej, protože sprintovat asi nemám, co to není moc chytý. Hej, mně se ještě nic neubilo. Správného domu. Toto je vzor správného domu, dítě ošklivej. Přesně. Hej, to je moje tady. Co? To je moje. Hej, přesně moje, vidíš? To tady asi pro mě. Byl odbanován. Tady, já si vezmu. Tady vidíte, beru si to, no se vše. I když ten stone tady možná nechám. Ty vole, srdce mě dneska. Ty Marku, jak to bude jako ještě daleko, kurva. No hele, konečně. Au. Hej, počkej, mě nic neubral skok. Jo, já jdu taky rašovat, už mě to nebaví. Kde jsi? Poběž. Rašuju. Ty vole, jako jestli ještě poběžím chvilku, tak mě to fakt za chvilku tak nasere. Určitě vidíte lidi, jak je tady to epicky to má cesta. Ty vole, jako než doběhnu konečně někam do přírody, tak ty naběhnu ty tak 2 videa. Natočím. Tyhle ta budova byla před chvilkou. Hej Franco, tady tak. To oběhnem 3krát ještě. Tady se to nějak neobírá nějaký jídlo, ne? Obírá, vole, tě to survival. Já mám furt ale plný. Tak asi seš, vole, nějaký plnej. Čeho jsi najít do syta? Kam teď? Tak si vyber. Jak káce správně strom? Stačí vykácet pro svoji potřebu. Kam to, ty vole, Marku, skoč Marku do těch dveří. Ty idioté! No. Úplně ty nejvíc napravo. Tam si neměl jít. Proč? Máš jít tudy. No dobrý, jak se pojď. Jo, a ono to je jedno. Kam jsi šel? No do těch dveří. A kam jsi zmizel? No, já jsem... Počkej, kde seš? Ono ti to někam portlo? No. No, protože jsi to udělal špatně, ty idioté. Lomeno to a Hellvel. Takže to nefunguje.
Takže já to tady běžím zase zpátky. Ty jsi ale dement! Počkej, já ti napíšu, no vlastně já ti, ne. Dej si tam set home a já se ti invitenu do homeu. Vole, nesra mě, vole. Ty, a ty počkej, co to je? To Tady jsou, cesta nevede, já jsem toho cesta nevede, takže sem nechoď. Tvoje tady jsou, chápeš, že ty idioty, to jsou kontrolní otázky, chápeš? Aha, no tak já můžu jako tam jako skočit, ty vole. No tak čekaj, já to doběhnu, čekej. Už jsem u golema. No, ty vole, ale já musíš odpovídat správně na ty otázky, že jo? Aha, tak já jsem to nevěděl. Tak ale zapři se, buďte. Já jsem to ani nečel, já jsem tam prostě jenom tak skočil. Jsi ale debil. Já vím, No jo, prostě epic. Prostě čeština, teda čeština, no prostě nezájem. Hej, já už mám nějaký sopky, teda nějaký lepky. Ne. Ty jsi to splet? Jo. A seš tady, u cesta nevede? No to se si teda píš. Tak mě dožeň. Díva, a tak to je demence tohleto, ale. Tak aspoň se to tady naučíš, že jo, no tak jako. Ale já to znám. Tak jak jsem to nedal. Ale byl jsem dál než ty. Já jsem to nevěděl. Hej, já jsem u čínského domu. Já na to počkám u dobrodružství dál. U té cedule. No, ty cedule, bledule. A pojď za mnou, já ty první 3 otázky znám. Tak ale dělej. A tam tu 4. to už znám taky, protože byly tam 2 možnosti jenom. Tak jo. What the hell? No, jsme pět na střechu. No hlavně, že už žádný faily hnedka v prvním díle. To je takový úvod, to je úvod. To je teďka. Nová informačka Formačka. do serveru. Vole, tady je schodů jak na dům. Kde seš? Tady jedu, ty, hej, čau. Kde jsi? Počkej, já nevím, za jedno jsme to vypne. Já vím, mě se pak zapne rovnou nový. No, tak to se taky to nastavím. No, tak Kudy jo, ti pojď. dobrodružství? Počkej, nemám to vypnout a zapnout to znova. Ne. Tak já počkám, až to se dokončí. Kdyby se to náhodou lidi ukončilo, tak to hned zapnu, jo, tak minutku hned potom. To se nebojte, jako otázky nepřijdete. No, takový epický otázky, ty jo. Tak ale my jim uděláme nápovědu jako lidem, že jo. Jako kdyby tady náhodou potom byli, tak aby to Můj to nezná, jak se sem nedostanou, že jo. No tak, co ty víš? Rašuj za mnou. Půl na půl. Hej, kde seš Rašo? Au, fuck. Marko, já se potřebuji nějak, jako víš co? Co? No, Vykadí. papričky. Jo. Jako Marku, papričky jako k jídlu, ne, si dám za chvilku. Jo? A nebudeš je náhodou pouštět ven? Jenom dovnitř. No. Do záchoda. Ty vole, tady žumpa, ty tady smrdí všude. A tady asi neubírá jídlo, protože ty lidi jsou asi retardovaní a budou to dělat 10krát. Jsi tak jako my. Tak jasně, by tady hned crashoval, to až potom vyjdeš ven, tak asi si ti to začne ubírat. Tak pojď za mnou. Tak čekej, kudy teď? Sem zase? No a doleva. Počkej, já co to je za otázku? To je jedno, prostě úplně sem. Že to je lehký. No. Tyhle ta žumpa, ty co dělá. Teďka sem. No, co kam dál? Hej, to Tady je moje je kráva, pořád- zabijeme krávu, pojď. No to určitě jde, víš, úplně jsem to neskoušel. Veme novošklivý. Kam to Jo, je? tady. Tady. Tak jo, a dál jsem se nedostal. Tak jo, musíme to začít číst. Počkej. Smíš? Otázka. Smíš Jasně. používat X-ray a flyhack? Jasně, že já. To je, Marku, těžká otázka. Hele, já vezmu vajíčko, budu epický. Jo, on tady nejde ani lootovat, jo. Ty vole. Hej! Oh. Věru světa. Počkej, Počkej, tak co to je? Ale přečtu. proti si souhlasíte s pravidly. Tak jo, Tam jsi šel. dovnitř. Ty vole, co to je? Aha, ty Tak, vole, hezký to tady je. Survival svět, PvP svět. Survival. Pojď sem, zabiju tě. Tady ještě ne. Já vím. Survival, tady. Pane Creeper, vítejte. Dobrý. To jsou ty zombie. Jdeme! To je jak Dark Portal ve Vovku. Skáču teď. Kde jsi? Jsem tak seklo. No moc tady jezdí ta tabulka. Já. Až dál hustý.
Víte, dobrý fakt pluginy. Jindy. Vy to někdo je volá. Mě chtěl zabít.